dnešním videu se společně podíváme na nový Fortnite update, který nám přinesl novou spolupráci ze Star Wars. Tak jo, přátelé, jakmile jsem zapnul Fortnite hned po updateu, tak máme změněný background a v item shopu máme několik nových skinů. Dokonce je tady LEGO Fortnite Pass. Počkejte, LEGO Battle Pass? Yes! OK, to je Chupacabra? Debil. To je Chewbacca. OK, dámy a pánové, pokud budete kupovat něco ze Star Wars v item shopu, tak jak jistě víte, můj kód je Alkan Potržítko. Budu moc rád, když se ho zadáte před každým nákupem v item shopu. A je to i do Battle Royale a zároveň i do LEGO Fortniteu. LEGO Fortnite, na to asi natočím. Kámo, tak to je úplně úžasný emotikon. Na LEGO Fortnite natočím pravděpodobně video samostatně. Myslím si, že to si zaslouží samostatný video na tomhle kanále, protože i v LEGO Fortniteu budeme mít spoustu novinek. A ještě jsem vám chtěl ukázat tady další věci, jasný. To nás úplně nezajímá, ukáž, co máme tady, nějaký festival věci. Máme tu i nový auto dokonce. To nevím popravdě, jestli to asi nebude z Star Wars. Nový kola. A to vypadá jak ze Star Wars možná, ne? No. Máme tu spoustu novinek. Tady už to máme. Tohle jsou kosmetický doplňky do LEGO Fortniteu. Já už je mám koupený, protože jsem je dostal předčasně, nebo ne předčasně, dostal jsem je dneska od Fortniteu, takže Epic Games, thank you very much. A máme tady i, jasně, hudební předměty do Fortnite festivalu, máme tady starý OG prostě Star Wars skiny. Máme tu dokonce auto bez car bundle, které je za free. Já jsem totiž to auto pravděpodobně dostal a nedostal jsem ty kola, proto to mám za free. Pravděpodobně. A nebo to možná je za free, netuším. Dejte mi to vědět dolů do komentářů, jestli to máte za free, nebo jestli jste si to museli koupit. Každopádně já jsem dostal spoustu věcí od Epiku, za což jsem moc rád. A potom tady máme ještě Landa, který ho vůbec neznám, a Luka Skywalkera, což je Anakin, jakoby v předchozím životě asi. Se sposral! A máme tu i C3PO. Počkat, to je ze Star Wars. Mě to strašně moc připomíná toho pomocníka od Perseuse z té staré pohádky. Tak tam byl přesně takovejhle robot a on mu pomáhal. What? OK, hele, já to nebudu dál zdržovat. Máme potom tady AVR Troopera, který vypadá nejlíp ze všech Trooperů. A proč to? Jo, ten stojí 1500 V-Bucksů. To jsem taky dostal zdarma od Epiku. A ten má vyloženě takhle obrovskou ikonu, že jakmile zapnete shop, tak asi vám to vyhodí tohle. Jako, hele, jdeme do hry. Strašně se těším, co budeme mít novýho ve hře. Tak jo, přátelé, když se podívám na mapu, tak tady není žádná šedá část, ale v dnešním updateu nám opět přidali hot dropy, tudíž předpokládám, že tam budou droni, možná to bude mít spojení i právě ze Star Wars. Každopádně dnešní update byl poměrně veliký, měl necelých 7 GB a servery zapli něco před 3 hodinou, což moc často nebejvá, takže jsme si museli čekat opravdu dlouho, ale na ty nejlepší věci se musí čekat, takže já jsem s tím v pořádku. Jo, jsou to obyčejní droni. Měli bychom mít ve hře nový AR-ko ze Star Wars. Předpokládám, že tady bude mít klasicky i meče, který asi nebudeme používat jako každý rok. No tak to ne. Počkej, to se směje ten smrad na zádech. Yoda, baby Yoda, to se mi vůbec nelíbí. O, máme tady stále waterbending. To bylo asi NPCčko. Ten měli dneska odstranit. Takže to vypadá, že waterbending nám neodstranili. A já doufám, že tady máme... Hej, a dost, nedělej ty zvuky. Tak tebe pak vypnu. Tenhle už vypadá tak, jakože je rozumnej, že nebudu ho muset hlídat, aby si nestrčil zase do pusy nějakou železnou kuličku. Zajímá mě, jestli nám v dnešním updateu přidali ty schopnosti řecký, protože já jsem si myslel, že oni to changenou, že nám odstranějí waterbending a všechny tyhle avatar schopnosti. Já jsem čekal, že uvidíme nějakou obrovskou stroskotanou loď tady.
Ale vypadá to, že ta loď bude převážně v LEGO Fortniteu, protože ten trailer dnešní nám úplně krásně ukázal to propojení všeobecně celého Fortniteu, ať už Battle Royale, Fortnite Festivalu, anebo LEGO Fortniteu právě ze Star Wars. A v aktuální chvíli si myslím, že nejvíc věcí dostaneme do LEGO Fortniteu s tajtou spolupráci. Yes, je tady zase Thunder. Takže aktuálně je ve hře strašně moc mytických věcí, protože máme tady mytický božský schopnosti, mytický avatar schopnosti a předpokládám, že teď tady budou i mytický zbraně ze Star Wars. Teď je docela přemytikováno. Jinak, co jsem tak našel, tak podle Hypex se nám odstranili Shieldbreakery, EMPčka a klastry. Jo, tady už máme. To bylo NPCčko, dobrý. No, záchodovej zvon, víte, co myslím. Takže to už by se ve hře nemělo nacházet. A máme tady E11, Blaster Rifle, což je prostě... Ale jo, přesně, je to směšná zbraň. Lépe bych se tomu nevysmal. No, ne, já, hele, tuhle zbraň známe z minulosti, pokud jste noví hráči a je to pro vás novinka, tak není o čem mluvit, je to prostě taková zbraň do počtu. It's trash. Tady vidím, že mám novej glider za weekly challenge, takže moment, počkej, oni jsou nějaký nový věci. Tady máme nový free questy, za který dostaneme extrémně moc XPček a i nějaký maličkosti, jako tady backpack a jasně něco na auta. Já tu nevidím ty free odměny, který jsem právě dostal. Já jsem dostal nějaký glider, ale tak to bude v Battle Passu pravděpodobně. Tak na to se potom podíváme v lobíčku. Pravděpodobně nám odemkli novou stránku. Já jsem si myslel, že už je všechno odemčený. Zápe. Tak když se podívám na rewardy, jo, dneska se nám odemkla poslední stránka bonusových skinů. Na tady tu stránku jsem zapomněl. Proč to všechno dělej do takových kategorií? Proč to všechno není v jednom battle passu? Je to nepřehledný, to se mi popravdě nelíbí. A tady máme novej emotikon, který je mimochodem i v LEGO Fortniteu, protože to šlo vidět v tom traileru. Jinak jsem ještě zapomněl zmínit, že aktuálně v LEGO Fortniteu už jsou mini eventy, právě spojený se Star Wars, kde pravděpodobně na vás budou navítat nájezdníci, nějaký stormtroopři. No strašně se na to těším. Určitě se na to půjdeme podívat v nejbližších dnech. V LEGO Fortniteu bych řekl, že máme dost dobrou základnu, nebo respektive základny a máme to hezky rozjetý. Pokud o tom nevíte, tak vydávám LEGO Fortnite na kanále Alkan Extra poměrně pravidelně a máme tam velký pokroky. Co je tohle? Shadow Briefing, jo, aha, to je to jenom quest a to je taky nový, předpokládám. My máme proletět asi všema těma kruhama, ale to nebudu teď dělat. Ale jsou očividně v dnešním updateu i nový Shadow Briefing questy. Jsou agresivní? Jo, jsou agresivní. Počkej, tady není čestka. Počkej, neříkej mi, že budou střílet přesně. Tady je Star Wars čestka, jasně. A tady z Brusu nová zbraň. Wookie Bowcaster. Ty krásu, co? Ty kráso, tak to je hustý. To se chargeuje, moment. Jo, můžu střílet rychle, klikat, anebo to načargeovat a vystřelit. A nemá to bullet drop, tak moment. Že by konečně nějaká Star Wars zbraň, která by byla hratelná. Já jsem jim dával IKáčko, jakmile jsem to načargeoval. Kamo, mě ten backpack strašně štve. Ten backpack je otřesnej. Kamo, to je můj novej main skin, tohle snad. Podívejte se na něj. On nepůjde vidět v kamenných stavbách. Markejte na to, já prostě budu úplně neviditelný za kamennýma stavbama. To je boží úplně skin. Má to vidět statistiky. Krásu 1 000 000 to. Magazine size. Tohle má taky vidět statistiky. Nice. Já nevím, jestli to dřív mělo vidět statistiky, ale za 110, to je jako sniperka, která nemá bullet drop. Tak to je konec. A když přehodím na zbraň, tak se to zruší, to kástění. No fakt, že jo, to nemá žádný bullet drop. Když to maximálně na charge, kolik to dává do auta? 260 a do stavby. Ono to má takhle explozivní damage, že... Wow, okay. 84 a když to dám na max... Aha, tak to je docela jako nesmysl tím pádem. Do hlavy to dává kolik?
asi 132. To není až takový rozdíl. A zajímá mě, jestli to půjde kombinovat s medailonkem od Aresa. To bude najťák tady to. Ale je dobrý, že se nemusíte trefovat. Vyloženě do těla, protože to má explozivní damage. 66. Ty kráso! Neříkej mi, že to dává přes stěnu. Ty kráso! Tak to je bomba! Koukejte na to, korunkář! To jsem já. Vy prostě střílíte s tímhle za stěnu, to je broken. Kámo, jestli tohle bude v turnajích. To je prostě nekonečná sniperka, ze kterou když se netrefíte, tak to vůbec nevadí. Protože jakmile někdo bude mít takhle otevřený box, tak mu vždycky dáte nějaký damage právě tou explozí. Bude to dávat true damage do aut? Jo. Dává to true damage do aut. Ty kráso. Mě zajímá, jestli to dává i přes stěnu. A musím mít asi full... Musím to mít full načaržovaný, aby to dalo asi ten explozivní damage. To dává smysl. Tak, GG. To je docela dobrý hráč tady to. Já potřebuji dobrý SMGčko. Proč mám tu E11? To je nejvíc useless zbraň. Potřebuji něco na spam. Je dobrý, že do hlavy vám to nedá za IKčko. Že pravděpodobně, no i když ono to možná dá za 130 do hlavy plus 66, kámo, ten explozivní damage nejspíš. Oh my god, dostal jsem hlavu. Dostal, ne? Mám pocit, že jsem ho kreknul. Mě zajímá, jestli to dá explozivní damage i mně. Ne. Dobrý. Počkat, můžeme s tím rybařit? OK, tak to jdu udělat, ale dostanu pravděpodobně damage, když s tím můžeme rybařit. Ne, vám to nedává damage, tak to je nejvíc broken. Vy s tím můžete rybařit a nedává vám to damage. Tak to je nejvíc broken zbraň, která kdy byla přidaná ze Star Wars updatem. Já miluju tenhle update. Nejlepší Star Wars update vám povídám. To si dělá zase 18 HP. To je proto, že mě strašně znervozňuje Yoda. Tenhle bude mlčet, kámo, ten je rozebraný. Mě by zajímalo, kde je Darth Vader. Určitě se bude nacházet Darth Vader, ne? Ten by mohl být někde v questech, aby jsme ho eliminovali. Buď to není aktualizovaný, anebo Darth Vader není přidaný v Battle Royale, ale podle toho traileru jsem očekával, že tam bude, protože šel vidět i ten zase jeho OG meč, který přidali v kapitole 3. Ne, v kapitole 3 byl jiný vlastně, myslím. Tam si vás přitahoval. Hele, teď to vyhrajem, teď budu hrát normální zbraně, nebudu nic objevovat a půjde to. Co? Aha, tak to není možná tak explozivní, jak jsem si myslel. To je jako NPCčko, ale... No, to je hodně zmatený NPCčko. Popravdě na dálku to je docela těžký se s tím trefit. OK, tak to nebude jako sniperka. To bude na střední vzdálenost, i když já sniperku taky používám na střední vzdálenost. Teď budu mít dilema, jestli chci hrát vyložení Quickscope Snipu, Alcan Classic, anebo tohle. Jinak s tímhle updatem taky do LEGO Fortniteu přidali spoustu LEGO Fortnite verzí starých skinů vlastně. Pokud vlastníte nějaký Star Wars skiny, tak pravděpodobně teď budou mít vylepšenou verzi, opravenou třeba, nebo vyloženě jim přidali komplet novou. Oh, nice, tak to byl přímák. Dalo to za 60 damage, že jo? A to byl přímej hit, který nebyl načaržovaný, že to jsem jen tak jako rychle kliknul. Oh. Ten týpek má za 100 na 100. Když to budu střílet takhle do obojího, to by mohlo dávat damage úplně do všeho, ne? Nedává to damage do všeho, bohužel. Na S-tier lubíčkách si myslím, že sniperka bude pořád lepší, ale kdyby tahle zbraň byla v turnajích, tak tomu králuje. A to je ten medailoňák. No, ten je hodně dobrý. A další tým. Ach jo, kámo.
jako proti dobrým hráčům, musím tryhardit, no. Takže budeme hrát waterbending, to je estýr zbrání na dálku. To bude lepší jak snajperka i nová kuše. Ty krásou, oni jsou raz, dva, tři, čtyři, pět. Pět z šesti bunkrů je už v zóně, jenom jeden sedmej je uprostřed zóny, no tak to je hustý. To vidím poprvý takhle, že se to spavnulo. To nemyslíš vážně. Ne, kolik má těch shockwaveů? Dobrý. Skvělý je to, že ta sniperka dává damage do aut. True damage. OK. My jsme se prostě pogrýfovali. Kámo, prostě, já mám fakt nervy. Mám sobě nervy! Krásno, chudák. Jak jsem vám ještě zapomněl zmínit, že na Twitchi pravděpodobně budou dropy, nebo už možná jsou, to si nejsem jistý, na to se podívám, jakmile dotočím tohle video. Takže je dost možný, že teď zapnu nějaký livestreamy na Twitchi, abyste si mohli vyzvednout nějaký odměny. Když si propojíte Twitch a Epic Games, tak potom za sledování na Twitchi dostanete, já nevím, třeba nějaký backblink nebo něco takového. Jakmile o tom budu vědět víc, tak vám to řeknu. Dobrý, to byl bot asi. GG. Aha. Tak přece jenom to vypadá, že tady bude Darth Vaderův meč. Nebo je tady Darth Vaderův meč, to už teď máme potvrzený, ale je to asi jenom jeden jediný meč na mapě. No tak to jsem rád, že jsem na něj přišel. OK. Tak já ho nebudu hrát, protože hraju proti fakt dobrým hráčům. A já tohle video už chci konečně jako zakončit s vinem. Zdálo se mi to, nebo to byl... Ten, byla to renegatka. Ty krása. Ty krása, kolik máš? To byl mega najťák. Jedna v jedna. A vypadá to taky na najťáka. No tak to si děláš srandu, že to nebyl hit. Dobrý. Konečně. Jako, hele, za mě asi 10 z 10 Star Wars update, až teda na ten matchmaking, trvalo mi vyhrát fakt dlouho, takže budu moc rád, když dáte like, odběr se zvonečkem. Samozřejmě, pokud byste mě chtěli podpořit, tak jak jistě víte, můj kód je alkan_, nebo klikněte na alkan.shop, když tak první odkaz dole pod videem, kde mám spoustu svého limitovaného stylového merče. Díky, že jste tohle video dokoukali až sem a pro dnešek se s vámi loučím. Mějte se krásně a vidíme se zítra u dalšího videa. Čau, čau.